posledních týdnech zažívají dopravní inspektoráty po celé republice obrovský nápor žadatelů o trvalé vyřazení vozidla z provozu. Ten souvisí s přijetím nového zákona o pojištění odpovědnosti za škodu způsobenou provozem motorového vozidla, který zavádí daleko přísnější sankce pro neplatiče pojistného. Například minulý týden vyřídili pracovníci chebské dopravky 107 žádostí během jediného úředního dne. Od 3. listopadu proto zavedl dopravní inspektorát mimořádná opatření. V rámci opatření k této problematice jsme provedli to, že na dopravním inspektorátě byla vytvořena zvlášť přepážka, a to číslo 19, která slouží jednak k podávání informací a k samotnému tomu problému vyřazování vozidel z provozu. Toto obslužné místo nevyžaduje pořadová čísla a všichni žadatelé budou obslouženi průběžně. Veškeré informace je rovněž možné získat na všech obvodních odděleních v okrese, a to denně od 8 do 20 hodin. Tyto informace budou podávány pouze majitelům vozidel osobně, nikoli telefonicky.